Dobrý den. Hledáte větší rodinný dům, který by mohl být i dvougenerační? Stačila by vám menší zahrada? Máte rádi přírodu? Pokud ano, mé jméno je Roman Mikita, jsem ze společnosti Flexi Reality a možná právě pro vás mám novinku tohoto rodinného domu. Vítejte v obci Metylovice. Tak co říkáte? Je to právě tento dům, který jste tak dlouho hledali? Pokud ano, jsem tady pro vás. Do té doby se mějte hezky a nashledanou.